nažer. Myslíš na jedničku. Vidíš ho tamhle? Ale Se zavizuj. možná pán No, když je to dělá si kameru, ty vole. Dělám ještě gumu a bude se dělat osmička. Ty čo, usměs? Pojď, už ty vaši spojku a brzo, už můžeš. Už ti to tam auto dojede. A trochu víc k tomu, trochu víc k tomu. No, teď já to Převočil, přijedu. tak to přejedeš, hlavně, že to seberu. Nebych to sebrala. Ještě mi cuky. Seru. To fakt sakra má. Víš, je to papírák, vole. No právě, teď jsem říkal, kapesní. Poj. Tak pojedem, já ho někde vytrousím. Já si dám chvilku. Další já se prostě projít a tamhle to otočím, a to časem vyhodím. Jenom se kouknout, co tam dělají, radši ne. Ale nepoužil kokaní benzín. Jsme vykokovaný. Ne, furt taky, vole. To zase dlouho to dojde. Máme jedničku. Máš jedničku. Podívej, ne. To fakt cítíš podle toho, jak je nakřivená zábavka, když je nakřivená. Takhle, tak máš jedničku nebo dvojku. Já to necítím. Ona je to maličký, no. Jo, už to zatleskat. Já nevidím. Počkej, dvojka. Business. Business. Monkey business. Co to bylo? Co tě je do toho? Hej, co ti je do toho? Jenom zkoušíš jít na spojku, no. Protože by se rozjížděla taky. No, protože to rozjíždí taky to pěkný. Pomaluj, dvojku a otočka. Já se jí podívat, až jsem ukolil, víš. Jo, musím trochu blíž. Jsi pomalá, už použij spojku. A můj zastavil. Jo, zastav mi, já se to otočím. Tak co, muchlou se tam? Ne, prosím, že tam dojednává nějaký obchodní řešení. Jak vyloupit banku 2.0? No, jak má krajříku jezdí, jo, tak. Ale tak, připravte se, já tě s tím volantem. Odpíš do. Počkej, ještě chvilku. Zvrní, přidávej to. Přidávám. Ne, už Jak víš, jmenuji. Jo, přidej. ne, ona tady zastaví a další půjde schánět kapesník. Nebo chceš sebrat ty? Nebo mi ho zase dáš? Ne, já ti ho dám, někde ho vyhodíš. Já Já ti jsem ho vyhodil. prostě... Kam to vyhodil? No to nevíš právě, to se nesmí vědět, to se musí najít. Tak já to hledat. Mě pušte. Dvojku. Nebo i sklade, hele. A já nevím, kde je. Tě naučí rozvíjet. Ale máš tam ještě nějaký benzín. Mám tam štetku nádrže. Má tam nějaký kokaní benzín. To je hodně teda. Já teda prostě nevím, že to vezat náhodou. Nevěděl jsem ho spíš v Praně. Tamhle je, no jo. Ty budeš najednou toho, vole. Už mi začít brzdit, už je to akorát. Ajej. Tak to přijde. Ty, ukryto. Ne, blbni. Nebo ty brzdy přejedeš, už to nefungovat. To by se ti nemuselo vypadat. To vedeš, jo? Kolik máte peněz? Tamhle někde, ať. Lidi. Tak jenom znova, jo? No, aby jsem bez zájmy domů, že jo? Jenom prostě povol spojku. Povoluj, hoď tam jedničko, povoluj spojku. No. No. Kam? Dobrý, ještě trošičku. Už ani náhodou. Tak já to dal.